poště pro tebe jsem poznala už mnoho lidí, na které nikdy nezapomenu. Josef je určitě jedním z nich. Jsem Josef Tirmantinger, je mi 52 let a jsme v Třemošnici, jižní 438, v domově s pečovatelskou službou. Jsem tady proto, protože mám roztroušenou sklerózu a pomalu umírám. Začalo to tak, že jsem jako malý kluk nestíhal, třeba jsme hráli tenis, a já hlavu jsem otočil za míčkem, ale tělo už tam nechtělo jít. A pokračovalo to nohama, pak to pokračovalo dál, že jsem takovým zajímavým způsobem jsem se dostal až sem. A tady už teď nemůžu hejbat rukama, víceméně mi funguje z celého těla, akorát hlava. Dobře, jinak všechno stojí za prd. Já jsem se naučil ovládat myš levou rukou a tak pracuju na počítačích, dělám hodně s počítačema. Televize, vše, prostě všechny technické záležitosti jsou víceméně můj koníček. Já jsem měl rodinu. Oženil jsem se do Leškovic. Mám děti, Adélku a Honzíka. Honzík, což je můj syn, toho jsem neviděl už 2 roky. Já nevím proč, nevím. Nevím, co jsem udělal, nevím proč, prostě nejezdí za mnou vůbec. A Adélka, což je moje dcera, za mnou nejezdí rok, já nevím proč, prostě nejezdí za mnou. Moje žena mi řekla, že se prostě o mrzáka nedokáže starat. Tak jsem po 28 letech odešel z domu, odjel jsem autem pryč prostě, a že takhle umřu v autě. A kamarád mi řekl, ty Josef neblázni, takhle nemůžeš umřít. Našel mi tady prostě to bydlení a od té doby jsem tady, je to už 11 let. Jsem tady spokojený, je to úplně perfektní, ale díky kamarádům. Staňo, prosím tě, dej mi napít. Já už se sám nenapiju, protože ty ruce nefungují, mě se otáčejí prostě. Nedokážu to pochopit. Jak jsem si dřív nedovedl představit, že existuje nějaké kamarádství mezi ženskou a chlapem, tak dneska už to vím úplně přesně. Stáňa je velký kamarád. Před 7 lety jsem začala chodit sem do pečatelského domu jako kadeřnice dělat lidem hlavy a tak jsem se vlastně s Josefem poznala, protože už v té době nebyl schopný se sám oholit, že jo? Takže chodil ke mně na holení, na mytí vlasů. No a vlastně v té době byl ještě jakž tak schopný, že se sám najet, sám se dokázal udržet hrníček, sám se napil. Takže jsme se vídali jenom prostě, když jsem ho holila, že jo. A jeho stav se tak každý rok tak zhoršoval, že dneska už není Josef schopen prostě se ani najíst, ani napít, sám si nic udělat. Takže před 3 rokama jsem začala sem chodit a pomáhat mu. Já bych chtěl, aby jsme byli všichni spokojení. Všichni, ale opravdu všichni. Aby jsme byli spokojení, co si může ještě člověk víc přát. Přivítejte Josefa. Dobrý večer, Josefe. Dobrý večer. Moc vás vítám. Děkuju. Jsem moc ráda, že jste tady. Už jste mě velmi zaujal v tom krásném medailonku, za který vám děkuju. Josefe, já si myslím, že si dovedeme, možná ani nedovedeme představit, jak obtížné pro vás muselo být se sem vůbec dostat. To znamená, že ta motivace sem přijet a být v poště pro tebe byla asi veliká. Koho byste tady rád měl? Rád bych tady měl kamarádku, kterou jsem poznal jako malinkou. Vlastně ještě před 1. třídou. Její rodiče tady učí na vysoké škole v Praze.
a dostali nějakou stáž nebo něco v Angole. Mm-hmm. Tak museli odjet do zahraničí a jí nechali doma. Jenomže ona nemohla být sama doma, tak jí dali k babičce. A ty bydleli pod náma. No a tak opravdu Lenka jako... S Lenkou jsem prožil moc v dětství. Mm-hmm. A to byla první ženská, která mě jako zaujala. Ne, počkejte, ne. Ne jako fyzicky, ale jako myšlenkově, víte co? Mm-hmm. Ona je jiná, úplně jiná, než jsem byl já. Pak jsem, ona zase odjela do Prahy, chvilku bydlela. No ale já bych se vrátila ještě do té doby, když jste vlastně bydleli v tom jednom domě. Tady to vypadá skoro jako svatební fotografie. No pozor, to je svatební fotografie, protože hezký kluk, jo? Krásný, no jo? Fakt. Helejte, ona měla jako její maminka, ségru a moje ségra. Nás oba dva navlíkli jí jako nevěstu, mě jako ženíka a to je pocený před zahrádkou u nás, ale opravdu... Kolik vám bylo let? 6. 6. A dali jste si i manželský polibek? No samozřejmě. No, takže... Jinak to bylo všechno. Ale... A jmenuje se Lenka, jste ano. Říkal. Takže to je vlastně vaše první láska, dá se to tak říct? Já bych řekl, To je to moc hezký. Vzpomínáte určitě na tu dobu, která byla taková ještě plná všeho krásného a pozitivního. Jak to bylo potom s ní dál? No, ona se tak různě objevovala ve svém životě. Vždycky přijela třeba na pomlásku nebo... Ona už tam potom nebydlela teda? Ne, bydlela v Praze. Pak ještě na 2 roky odjeli do Anglii všichni. Mm-hmm. A to mi přivezla Angličáky, tenkrát Angličáky. A... Já jsem v té době poznal, naproti se přistěhoval kluk, nějaký Luboš Mířácku, můj kamarád. A moc lidí jsem tam poznal jako v dětství. A zůstali mi do konce života. Mm-hmm. Akorát tato Lenka prostě se nějak vytratila. Já jsem kamarádil s ní, když přijela, ale když odjela, tak jsem kamarádil s nima. Nebo jako puberta, no. Josefe, a jak to právě bylo s vámi v té pubertě? Protože ta láska a svatba v 6 letech je něco jiného, než když pak člověk dospívá. Já vím, že mi nemusíte věřit, ale já jsem asi v životě už nějakou druhou lásku nepoznal. To se blbě říká, ale třeba... Moje manželka, jo, od začátku, já jsem strávil svatební noc vedle pokoji na židli, to za prvý, ale... Proč? No, protože už tenkrát chápala, měla prostě někoho jiného. Ona si vás brala a měla někoho jiné? Ona den v svatbě ráno mi řekla, já si tě nemám, já tě nemám ráda. A to byla pro mě dost rána, jenomže to víte, já byl tenkrát jako mladý, asi neskušený. Tak jsme se vzali v kostele a národním výboru a s tím jsme takhle žili prostě. Ona měla někoho jiného. A vy jste to pořád cítil, že vás nemá dost ráda? Já jsem to furt cítil. Já jsem prostě potřeboval někoho. Někoho, víte co, já si láska představuju v tom, že ten jeden myslí za toho druhého a pomáhá mu. No a nakonec, když se u mě objevila tato nemoc, tak prostě řekla, že se o mrzáka starat nebude do konce života. A já jsem bydlel v místnosti 2x2 metry. Úplně barák, úplně odlele od nich. Dobrý, pak přišla Adélka, jenomže... Předtím, jak dneska to vidím, na chodbě jsem seděl na lavice a ona koukala z koupelny a řekla mi, Josefe, to dítě není tvoje a... To byla ta vaše dcera, o které jste mluvil. Já s tebou žít, no,
tak jako já jsem si to původně myslel pak už. Protože ona by musela být asi svatá Marie, aby do ní vstoupil duch. Já vím, že je to blbej žert, ale je to tak prostě. Víte co, tenkrát 30-letý kluk, já bych se rval býval. Hmm. A ono, pak jsem zjistil, že to nemá cenu. Jak jste to vydržel ty roky? Měl jste někoho, koho byste vymiloval? Ve finále to dopadlo tak třeba. Už jsem jako blbě chodil o židlích, neměl jsem. Já vím, že to blbě, já jsem nikdy nikoho neměl. První a jako ženská, který jsem uvěřil, je moje kamarádka Stáňa. Hmm. Víte co? Opravdu, který jsem uvěřil. Já jí věřím a jak jsem dřív do Třemožnice třeba nechtěl, tak dneska jsem rád, že jsem tam. To je ta Stáňa, kterou jsme viděli v medailonku, ano. A která je i tady. Dobrý večer. Josefe, měl jste v životě okamžiky, kdy jste to chtěl vzdát? Měl. Největší asi byl tenkrát, když mi to řekla Milena. Taše žena. Mě bývalá žena. Tak jsem prostě v lese. Když vám řekla, že se o vás nebude starat. Ráno jsem vlez do auta a odjížděl jsem co vás sem o baráku. Vyběh ještě syn a říkal, tato přijedeš večer. Jo, ten nic nevěděl do dneška. A odjížděl jsem a já jsem brečel, protože já jsem věděl, že už se tam v životě nevrátím. Dojel jsem do Čáslavy, tam jsem prodával krámku, měl jsem krámek. A pak jsem na parkovišti seděl v autě a přišel tam ten můj kamarád a říkal, ty Josef, takhle nemůžeš zůstat, já chtěl prostě umřít v autě. Že budu bydlet tak dlouho, až prostě umřu. Že zůstanete sám v autě. Já tady mám od vás ještě jednu krásnou fotografii, kde jste úplně malinký kluk se svojí sestrou a rodiči. Vaši rodiče ještě žijí? Ne. Nežijí. To je právě ta chyba. Já jsem vyrůstal se sestrou. Tata byl muzikant a ten hrál, prostě bavil celý sál. A máma na něj strašně žádla. Ale strašně. Táta v 81. umřel. A ještě navíc ta dělala v oděvním závodu máma. A ženský asi do ní rejpali. Prostě nervově to nevydržela. Ta umřela, je to 3 neděle. Máma moje. Před 3 nedělema. Ale psychicky na tom byla hodně špatně. Už delší dobu? Delší dobu. A já nevím, jestli táta byl tak živej, nebo... Já to nevím, ale byl hodnej. Kdy jste vlastně tu svou první lásku, tu Lenku, viděl naposledy? To je dobrých 20 let. Mm-hmm. Ne, to je víc. To je 30 let. Mm. Co byste si ještě v životě přál? No, hrál jsem na kytaru. Mm. Strašně, to mě moc chybí. Mm. Jezdit autem, to mě moc chybí. A vůbec nějaká obsluha, jelejte, já bych... Opravdu chtěl pomáhat všem lidem okolo sebe, nejenom za to, co dali oni mě, ale... Proč byste si teď přál Lenku vidět, co když už vypadá úplně jinak? Hmm. Já si myslím, že ta Lenka se nezměnila. Že to je furt Lenka Manová, kterou jsem já znal. A kterou jste měl rád. Ale neříkejte jí to. Neřeknu. Tak se podíváme, jestli pro vás pošťák Ondra našel. Bude to moc hodná. Tak prosím. Děkuju. O paní Lence, kterou hledám, jsem se dozvěděla zatím sice jenom jednu, ale za to velmi důležitou věc. Měla by učit v Praze na základní škole. Tak se pojďme podívat, jestli budu rušit při hodině anebo o přestávce. Dobrý den. Ježíš Maria. Ježíš Maria. Já nejsem Ježíš ani Maria. Dobrý den. Dobrý den.
Já jsem Pošťák Ondra z České televize z pořadu Pošta pro tebe. Znáte mě? Lenko, já tady možná pro vás mám obálku k nám do pořadu, ale to byste mi musela správně zodpovědět kontrolní otázku. Ta zní, jestli učíte zeměpis? Ano. A jestli jste se jmenovala dříve Manová? Ano. No tak tady máte pozvání do pořadu Pošta pro tebe. A teď mi řekněte, kdo si pak myslíte, že vás asi tak hledá? Kdo si se mě dělá legraci? Myslíte? No to netuším, kdo si se mě může dělat legraci teda. Hlavně mě mate na jednu stranu, já už učím jenom jako Zerzaňová, a takže žák to asi bývalý nebude, který mě zná jako Manovou. Takže asi nějaký kolega nebo kamarád. Jak dlouho učíte už? Jak dlouho učím? Nějakých 17-18 let, už hodně dlouho. Brdio. Takže už zkušený učitel, ne? Netuším, vůbec netuším, kdo si ze mě udělá takovou legraci. No dobře, a chcete to vědět? To já ještě vůbec nevím, to si musím rozmyslet. Skvělý, já se na vás budu těšit. Doufám, že se rozhodnete nakonec přijít. No a teďka můžeme společně zamávat Ester a tomu, kdo tam na vás čeká. Ahoj. Ahoj. Máte dobrý vkus? Co pak? Ono je to slušně ještě dneska. Právě. Ale i tak, jako vidíte, je jiná prostě než já. Je jiná. Ale asi právě proto jsme si tak rozuměli. Tak ona neřekla úplně jednoznačně, jestli přijde nebo ne. To by vás mrzelo, kdyby nepřišlo. No mrzelo, ale je to její právo. To je pravda. Tak já jdu zjistit, jak se rozhodla. Ano. Děkuji. Milý Ondro, Lenka to nechala takové otevřené. Neřekla ti, jak se rozhodne. Tak prosím tebe, jak to dopadlo? Dopadlo to dobře, Lenka je tady. To je skvělé. Děkuji. Já vás zdravím, dobrý večer. Večer. Dobrý večer, Lenko. Dobrý večer. Vítám vás, prosím. Děkuju. Nevím, jestli nemám říkat paní učitelko. Vy učíte na základní škole. Učím na základní škole, ano. Druhý stupeň teda asi, když druhý zeměpis. Stupeň, což někdo říká velmi náročné. Já si naopak myslím, že to jsou výborný věk, protože s těma dětma si vytvářím úžasný kontakt od takového toho mladého věku, takového, že jsou vyukaní, až po ty téměř velké děti, 15 leté, které už mají názor. Takže To moc ráda slyším, protože docela často si učitelé stěžují, že ta puberta je hrozně těžká. Je těžká, ale já to beru jako výzvu. Aha, no to je sympatický, to je dobrý. A máte pocit, neučíte zas až tak strašně dlouho, ale i když 17-18 let je už nějaká doba, že se ty děti za tu dobu mění, protože taky někdy slyším tou dobou počítačů, jak je to teď horší s těma dětma navázat. Myslím, to není otázka počítačů, ale je to opravdu těžší, je těžké ty děti zaujmout. V podstatě bych řekla, že je těžké i potrestat. Oni v podstatě už nemají takové jako zájmy, že by měli něco konkrétního. Je to v podstatě všechno jedno. A ještě velký problém je, že oni nemají zodpovědnost. A to je jako nejtěžší, jako zodpovědnost sami za sebe. Čím si myslíte, že to je? Že nemají zodpovědnost. Nějakým na nic, jako všechno je pro ně moc jednoduché, jako nevím. Nemusí jako, překonávat žádné překážky, nemusí překonávat všechno žádné za ně řeší rodiče, přesně instituce. Tak, přesně tak, ano, ano. Vědí jenom, jaká mají práva a ne, jaký mají povinnosti. Ale přesto je nekritizují, máme hrozně ráda. Jako, to z vás je vidět, že to je pro vás poslání. A ne, možná, taky jsem slyšela, moje sestřenice je učitelka, že někdy je to mnohem těžší s těmi rodiči, než s těmi dětmi. To určitě, to určitě, s tím na to souhlasím. Že není tam už ta podpora, že vlastně mám pocit, že někdy ty děti se nebojí toho, že jim rodiče, že je pokářou, ale že si někdy doma postižují na učitele a rodiče v tom ještě podpoří. Ano, že dobrý, oni není. Přesně vědí, co chtějí rodiče slyšet o těch učitelích, takže to doma řeknou a ty rodiče se podle toho udělají obrázek o všech učitelích a je to docela škoda. A je to někdy dost špatně. A je to špatně, ano. Ale jak z vás cítím, tak vy máte hezký vztah s dětmi. Jste třídní v nějaké třídě? Bohužel letos po třídní už nejsem, když teď momentálně na jeden měsíc jsem, protože kolegyně onemocněla, bohužel nejsem a to mě hrozně mrzí, protože já jsem vždycky měla svoji třídu a svoje děti, což moje vlastní děti vždycky říkali, prosím tě, vyjadřuj se jasně, tvoje děti jsme my, anebo ty žáci ve škole. Děti jsou tady, doprovodil vás sem někdo z rodiny? Ne, ne. Ne? Ne, mám tady akorát kolegyně ze školy, ale jinak tady nemám. Kolegyně, kolik kolegyň tady máte ze školy? Dvě. Dvě. Dobrý večer. Vítám vás. A děti máte kolik?
Já mám dvě děti, ale už dospělá, dokonce už mám i dvě vnoučata, takže zase jsem babička. Tak to jste mladá, krásná babička. Děkuju. A jak vás to baví být babičkou? Já jsem se na to těšila od 15 let. Počkejte, jako na děti, jakože budete maminkou nebo rovnou se si babičkou, říkala, že babičkou. Protože babičkou je mnohem lepší než být rodičem. Je to, já se teda taky myslím, je že se úžasný. Na to moc těším. Teda kluci nespěchejte, jo, ještě ne. No, je to úžasný. Ale taky se na to těším. No. Myslím, že člověk může víc rozmazlovat. No a já jsem ještě taková ta babička, co vymýšlí blbosti. Jo, jako, jo, to je super. No a Lenko, kdo si myslíte, že se vás se mohl pozvat? No, já mám hodně bohatý život, takže těch možností je strašně moc, ale na druhou stranu je pravda, že se spoustou lidí setkávám, jak s spolužáky ze střední školy, z vysoké školy, s rodinou se setkávám. Ale pořád mě tak jako napadá jedno jméno a to je Štěpán Gaštan, což byl vlastně žák z mé první třídy, kde jsem byla třídní, se kterou jsem prožila úžasných 5 let. A já mám vůči Štěpánovi takový malý jako výtky nebo výčitky, protože on mě vždycky zve na srazy té třídy a já vždycky mám prostě bohužel něco jiného. A teď mě zrovna pozval, tak poslal taky pozvání na o tom oznámení, teda o svatbě. A tak nějak prostě pořád jako ten Štěpán. Říkáte, že ten Štěpán teda, no. Kolik by teď Štěpánovi mělo být? Něco přes 30, to asi ne. Mezi 20 a 30, moc se teď zkoušíte. Teď se vás zarazila. Úplně totálně. 19 let učím, měla jsem je v 5. třídě. 11, takže, no, 30 tak, asi. Takže tak asi nějak. Tak nějak. No. Já teda v té matice jsem nikdy nebyla moc silná, tak to tady radši nebudu předvádět. Tak nějak, no. A jste vdaná nebo máte nějakého partnera? Kdyby se vás sem pozval třeba nějaký muž, který by... S manželem jsme nedávno oslavili nějakých strašných 35 let. Krásný, takže už jako... Tak to byla opřejmě. Tak už se dozvíte, kdo si vás pozval. Prosím. Děkuju. Čekám na představení. Ahoj, Lenko. Josef Tirmantinger. Skutečně moje první láska ze 6 let a ne z 15, není to možný. Tak, Lenko, zapomněla chci říct, že jsem tvůj první manžel. To je pravda, ano. Ano. Jsme měli svatební prstínky z jeřabin. Ano. Ano. Tu fotku ještě někde pořád mám. Já ji mám tady. To je úžasné. Já jsem ráda, že tě vidím. Já jsem ještě radši. Tak, Lenko, poslední dotaz na vás. Můžu nechat odstranit stěnu? Určitě. Tak určitě. Prosím, dej mi ji pryč. Já jsem ahoj. Tak ráda, že tě vidím. Ahoj. Ahoj. Jak se máš? Dobře, vzpomínám o tebe, jezdím do Jedníkova do Poutě, takže tam pořád jezdím. Fakt jo? Ano. No, to budeme pak povídat. Určitě. To je na dlouho. Určitě, já jsem moc ráda, děkuju vám. Já jsem taky ráda, že to dopadlo takhle krásně. Podívejte, Lenko, takhle jste krásný manžel. Ano, ano, to je naše slavná fotka, tohleto, já ji taky mám schovanou pořád. Ale slyšel jste to, Josefe, 35 let je šťastně vdaná, Lenko. No ne, baka, to je hrdina. No, já nebo můj manžel? Boba dva. Moc mě těšilo. Mějte děkuju. Se krásně. Naschledanou, naschledanou. Můžu vám dát pusu, Josefe? Ano, děkuju. Naschledanou, mějte se hezky. Já to budu ještě tady vykládat.